Nechyštěj. Výborné kolo pro Petise. No, pro Konáče viděl to samé, co já. Postojí mu to moc nejde a to je určitě lepší. To není tak těžké, potom třeba přesně měla můžu za to pokusit. A rozhodně chtějí, aby rotoval do levé strany. Ale vidíte to tady, já si myslel, že to byl loky, tam to byl levý hák. To vypadalo to jako loky pro Petise, ale potom co si jde budou pravdu. Ty nechceš, viď? Nebo chceš? Chceš taky? No jo, by si se náhodně nechopadl. Jsi si dobře. Ale ty mi to koušeš z druhé strany a z toho z boku a já to potom nebudu moc odříznout, ty. Je to všechno odřízané. No. Ale to už stačí. Chcete vy? Nechcete. Tak nic. Tak ještě tobě. Tu máš pralínko. No a mám půlku banánu pryč, no. Jak zareaguje na tuhle situaci? No. Ještě ty. No a mám půlku banánu. No, to stačí, teď to počkejte, já to jdu ustříhnout, uříznout teda a pak vám dám zbytek. Čau.